Natália. Pešlová Daniela. Měřáková Tereza. Hadečová Denisa. Štěpánková Denisa. Garofolo Gaja. Pochylá Nela. Zálešáková Sabina. Tinková Adriana. Šepková Natálie. Kamzina Alina. Řehková Darina. Vondráková Johana. Lorencová Natálie. Kozová Andrea. Thank you.
Pochylá Nela.
Hadačová Denisa. Na osmém místě se umístila Řehková Darina. Na devátém místě se umístila Šepková Natálie. Na desátém místě se umístila Klicmanová Kateřina.